představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás po víkendu u dalšího videjka a dneska se už konečně podíváme na to slíbený buffnutý PDAčko. Tady to video dělám konkrétně už na potřetí, protože vy, co chodíte na streamy, tak víte, že mám poslední dobou trošičku problémy s audiem a občas mi out of nowhere vypadne zvukovka. To znamená, že mi nefunguje mikrax. Stalo se mi to dvakrát, když jsem to videjko natáčel v pátek, pak jsem se tiltnul a už se mi to nechtělo samozřejmě dělat po třetí ten stejný den. Že teďka uplynul víkend a samozřejmě refreshnutý Xero rovná se refreshnutá chuť udělat videjka. Tak, PTAčko, velmi, velmi zajímavý stroj. V posledním patchi dostal řadu celkem dost velkých a zásadních změn. Rework standardní munice z APC, rek na APčka, buff Alfy na 360, buff DPMka a celkově gun handlingu, aim timeu. To znamená, že PTAčko má teďka skoro 3200 DPM, 360 alfu a je to strašně, strašně dobrý stroj, naprosto neironicky. Samozřejmě tady hnedka byla vidět klasická leopardí slabina, která není slabinou jenom u desítky, ale právě u toho PTAčka, to je munice. Velmi, velmi snadno dostáváte munici přes přední kolečko. Tak a teď jsem bez oprav. Naštěstí tady bylo vidět to, jak PTAčko rychle opravuje pásy, fakt hrozně rychle, z nějakých důvodů. Některé tanky opravují prostě šíleně rychle. A taky tady je vidět jedna z hlavních nevýhod toho PTAčka, a to je gun deprese, páč PTAčko sklopí jenom, pokud se nepletu, 6, což nemusí vždycky úplně stačit, a tady jsem to bohužel hrozně prodal. A nevím, proč jsem píkal před toho Leoška. A ztratil jsem zbytečně hápka a budu hodně rád, jestli teďka odjedu. No. Bohužel teda, když se podíváme na náš tým, tak už nám zařvaly dvě heviny. Jedno metko, takže to nebyl úplně dream team tohleto v této hře, se obávám. Tak budu to hrát velmi pasivně. PTAčko úplně stejně jako Leopard, máte super přesnost. Máte střelný prach. To znamená, že jste velmi, velmi, ale opravdu velmi dobrý snajpři. A tenhle ten stroj by se měl hrát z dálky, bohužel, jako vidíte sami, jako tady prostě jako není co dělat v té hře. Umřeli nám všechny HPčka. Já jsem ty HPčka hloupě ztratil, dobře, kdybych tady hloupě nestratil HPčka, tak si možná ještě něco málo nastřílem. O nějakou tisícovku víc, ale špatná rána, Jaromíre. Tak, track, a asi to vypadá, že se jenom tady užiju adro a mě dopadá, že se osma. Byl mi špatná rána, budil jsem den na TVPčko. Tak krásná první hra. I takovýhle hry tady v těchto těch videích hold někdy budou, pokud se chcem držet toho trendu, že budu ty hry hrát naživo. Určitý počet z vás to cení, že neukazuju jenom dobrý bitvy, že ukazuju to, jak reálně hraju. Něco mi říká, že budu mezi top příčkami na damage, což se taky stalo, jako mít 16 a být druhý na damage. Není úplně dobře. No, nebudem se tady tu bitvu dál zdržovat. Co se týče vybavení na ten stroj, vozím tady jedny opravy, super přesnost a adrenalin, velkou čokoládu, velký palivo a střelný prach kvůli rychlosti nábojů. Takhle ammo setup a stejně jako u desítkový Leopard, mám levou pravou levou. A mám tady supercharger na ještě rychlejší náboje. Tohle je moje osobní preference, takhle mi to vyhovuje, mám s tady tím setupem na desítkovém levově nahráno fakt hodně. Samozřejmě jde hrát Eagle, jde hrát Refined Gun, pokud třeba nechcete hrát super přesnost, to už záleží jen na vás. Defense systém, samozřejmě HPčka, toolbox, view range, akcelerátor a rychlejší cooldown. Tak asi k tomu nemám moc víc co říct. Rovnou se pustíme do druhé bitvy. Vím, že bude teda o něco malinko lepší než ta první. A tenhle ten stroj je
strašný, ale opravdu strašný kladivo v osmičkách. Jak osmičky nemají tolik HPček, vy máte velký DPMku, velkou alfu, tak na třeba ještě otevřený mapě jste schopný strašným způsobem dominovat. Na to, že PTAčko rozhodně bylo jedno ze slabších desítkových medek, tak teďka si myslím, že je jedno z těch nejlepších. Možná to je trošičku citově zabarven tady ten názor tím, že opravdu jako jsem se zamiloval do Leoparda poslední měsíce, ale to PTAčko je fakt statisticky i prakticky velmi, velmi dobrý stroj. Tak, pozičku, zkusím tady nástřel. Taky tomu úplně nepřidalo, že ta minulá bitva byla moje první bitva dne, možná jsem se mohl off recording rozehrát maličko, ale zase bych u toho skysnul na 2 hodiny a pak nic neudělal ten den. Tak tady se rozpadlo něco, tady jsme viděli animaci rozbití krabice nebo co to bylo, nějaký překážky. Takže já to budu hrát opatrně, tamhle ten náš leopard nic nespotl, takže není vůbec jako kam se hrnout. On se tady najít někde nějakou ránu. Tak 140. Těsně na ní mám depresi. Pěkný lehký high roll. Tak přijel jsem i baťák, je tady i desítkovej light. Na kterýho taky bude videjko. Rozhodně mám s ním jednu fakt pěknou hru, kterou vám chci ukázat. Tak bohužel byla špatná rána na uhlovaný vrchní plat. Jsem mohl zamířit určitě líp. Tak, teďka přišlo to štěstí zpátky trošku. No ale co se mi nelíbí, tak nelíbí se mi, že naše tanky na druhé straně dostávají lehký přejezd. Takhle velmi šťastná rána za jízdy. No tak ten grill tady se o to vysloně říká. Super přesnost. Bude špatná rána i se super přesností. Super přesnost je fajn, ale furt to chce aspoň trošku umět mířit. Tak jedna rána za free. Já mám teďka strach, že mi najedou přesně tohle, že se stane a i ten light, i ta 140 mají velmi silný héčka. Takže jestli mi tady rozjedou kluci, tak to nebude dobrý. Bohužel na ho nemůžu střílet. Tak, grill mi dal fail héčko. Asi obětuju ještě nějaký hápka, abych se dostal sem za roh. Další fail hečko, žiju, dobrý, žiju. A ačkoliv skoro nežiju, tak pořád ještě žiju, takže tady killshot. Teďka by to chtělo strašně moc to VZ to potrestat, bohužel my jsme se tady nějak poblokovali teď. Já jsem nestihl píknout. Tak CCčko tady udělá jump, dá ránu a já dopnu. To by byl úplně snový scénář, tak přesně to se stalo, parádička. Tak já musím zabít to VZ to. Bohužel mě dopne ten grill nejspíš. Bohužel, má nabito. No mám 2 killy. Náš leopard má taky 2 killy. Hráli jsme tady tak nějaký jediný, zase nerozumím tomu. Kde jsme měli třeba naši 113? Nebo naše EVBčko? Kde jsme měli nějaký EVBčko? No. Ten baťák to bude mít spočítan. Celkem unlucky, že tady bouncu ještě ráno. No, mám velký pokušení dát ještě třetí hru a dáme ještě třetí hru. Protože já doufám, já věřím, že se povede nějaká ta jedna lepší na to videjko, on 2.7. To je takovej, řekněme, průměr. Se prostě to jako... Nebyl tak špatný hráč, prostě tam dostal nějak hloupě přejeto. Škoda, že to bylo za svým týmu. Tak, dáme ještě jednu. Chtěl by to osmičky ukázat ten stroj, jak shiny, jako high tier. Bylo by to fajn. Přemýšlím, co jsem ještě o PTAčku nezmínil a co by bylo dobrý zmínit. Ta deprese je takový asi jako největší kámen úrazu, to, že nemáte tu možnost sklopit tak jako leopard. Leopard má 9 stupňů, to znamená, že PTAčko má o nějakých 33% horší, za předpokladu, že má 6. A teďka mám 5 nebo 6, nejsem si úplně jistý, bylo mě 6, 5 je málo. Tak, máme tam nějaký osmičky teda. Zahraju parčík. Mají bata 5-4. My z medek máme jenom mě a to je 49, což není dobrý, to v podstatě znamená, že nemůžeme fightit toho bata s tou 5-4.
Takže velmi opatrně. Opravdu velmi, velmi opatrně. Nepojedu vůbec dál, jenom se tady zkusím dát. Jako. Ten bat jede prostě. To je blbý, no, tohle. Dostanu drivera, to je unlucky tohle. To je bohužel smůla, ale já se s tím nic dělám, tak. Mají tanky na kepu. Mám bohužel ještě 40 řidiče, což je dost nemilý. Jedna rána. Mě zabije ten foch asi. Dobře, foch vystřelil. Jsem dead. Nejsem. Tak, tady nějaký rány. Dobrá ukázka dělá. Jeďte hoši, potřebuji schovat. Jeďte hoši. Tak. Pořád ještě život je hlavní, takže teďka se jenom zkusit urvat ještě nějaký damage do toho léva. Hodím tam rovnou super přesnost, on vystřelil, takže můžu dát záležet s tou ranou. Čekovat si záda, aby mě nepíkla ta 304, jsem hodně na ránu, by bylo hloupý na ní hloupě umřít. Tak vykřičník je potom reworku té alfy 450. Celkově ta 360 alfa je znát, každý bodík na alfě je znát, hlavně teda potom v těch rolech výsledných. To je určitě velký plus, že jste si schopni rolnout až právě 450 APčkama. Tak, nemám hápka, mají CCčko, od toho jsem na ránu i od té 34, že to zahraju velmi opatrně. Jdu to takhle z boku. Zkusím krosnout, aniž bych umřel. Bohužel tady tu ránu full drive-by jsem neprom... Dobrý. Byla trošku smůla, no, se ho dopnu, na jistotu. Kopulka snipe? Puc. Ale trefil jsem tu kopulku. Actually jsem ji trefil, bohužel neprobil. Super přesnost a... Tu máš. Takže dva killy. Myslím si, že tam je něco přes 3000 damage, nebo kolem 3000, něco takového, takže už to mimo kolem a kolem, tak asi celkem v pohodě bitva. No, bylo tam 300. Ještě jedna věc, kterou jsem zmínil a kterou vám tady můžu i de facto ukázat, tak je to, že PTAčko je šílená farma, šílená tiskárna na VN8. Schválně se podíváme na ty dnešní tři bitvy. 3 bitvy, 2500 damage, což za mě není vůbec dobrý výkon. A i tak to je 4000 VN8. Když se podíváme na top tanky za 30 dní, tak na PTAčku mám 32 bitev s průměrem 2,8 a je to 5200 VN8. To znamená, že pokud s tím strojem budete hrát třeba na 3 plus tisíce dá se dostat na nějakých 6-7 tisíc VN8. Což je celkem pěkný celkový stat booster. Takže kdyby někdo třeba, vím, že jako jsou i lidi, kteří řeší VN8, kdyby si chtěl někdo pogrindit VN8, tak PTAčko je velmi dobrý stroj. Tak jo, doufám, že jsem tady v tom videjku nic nezapomněl. Do komentářů mi opět můžete hodit váš feedback na tady tenhle ten žánr nebo styl videí. To znamená full gameplay rovnou po intru, žádný zbytečný kecání a jenom čistá akce. Snad se vám to líbí, snad vám to něco přinese. Budu doufat, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. V popisu už někdy potřebné odkazy a vidíme se někdy příště u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.